Milá Kristýnko a Martine, dnes vás te slavnostní vidíme. Osud spojil vaše cesty, ještě že má rozum šestý. Jak se toto štěstí přihodilo? To Kristýnce jenom 16 bylo. Byl to osud, to je na snadě, že jela k Orlické přehradě. Tenkrát s Martinem se potkala, byli jenom kamarádi bezmála. Řeknu vám, že není žádný klam, že zde vznikla láska jako tvá. Láska dospělá, to nezdá meze. Teď už se to si mi veze. Láska hluboká se zdá skoro jako Orlická přehrada. Tak vám přejeme jen samé štěstí, nejen Vltava ho dlouho věstí. Signál vystalo vám samo nebe, důležité bylo počkat si na sebe. Milí Martina, milá Kristýnko, tady na ten svět přicházíme a odcházíme. Já věřím, že to není poprvé a naposled, co tady jako duše jsme. A já jsem přesvědčená o tom, že ty naše duše se už prostě někdy setkaly a že jsme si vlastně už předurčili, že se setkáme znova. Tentokrát v docela hustém nastavení. Každopádně jsem za to strašně vděčná, že vás mám. Mám vás oba moc ráda a považuji vás za svou rodinu. A jsem ráda, že vy to máte stejně. To vím. When you're lonely and you need a friend, you can call me. I'll be there till the end. When you're falling and you don't understand, you can call me. I'll be there till the end. Milá Kristýno, milý Martine, my všichni jsme velmi rádi, že můžeme být společně s vámi u vašeho významného dne, který se nesmazatelně zapíše do vašich myslí a srdcí a společně s vašimi nejbližšími na něj budete jistě vzpomínat celý svůj život. When you're lonely and you need a friend, you can call me. I'll be there till the end. When you're falling and you don't understand, you can call me. I'll be there till the end. Když byla Kristýnka malá, ale i teď, když je trošku větší, tak jsem si říkal, že ji nikomu nedám, ani tobě, Martine. Bylo mi ale jasné, že to tak nebude na pořád. O to více jsem rád, že moje dcera poznala Martina. S klidným srdcem jí tak můžu předat jemu a vím, že se o ní dobře postará. Dávám ti, Martine, svoji dceru, Kristýnku, a přeji vám hodně zdraví, hodně štěstí do společného života. V životě je strašně moc strastí, strašně moc komplikací a strašně moc věcí, které se musí řešit. Zkuste v sobě udělat takovou věc, kde budete si navzájem odpouštět, budete si rozumět a řešit všechno společně.
girl, stay.